Problém s poslední výraznou známou ekologickou zátěží na území města Strakonice je vyřešen. Odborná firma z podzemních prostor u hradu v plánovaném termínu odstranila stovky tun kontaminované zeminy. Rozsáhlé sklepy na okraji hradního areálu desítky let ukrývaly důkazy o nezodpovědném nakládání s nebezpečnými látkami. Prostory, které podle pamětníků už dříve získaly příhodný název jedárna, totiž v minulosti sloužily jako sklad agrochemikálií. Agresivní látky z rezivějících sudů postupně unikaly a zamořily bezprostřední okolí. Město Strakonice po vyřešení majetkových vztahů vedle ostatních částí hradu před několika lety získalo i takzvanou jedárnu. Do odstranění ekologické zátěže se však mohlo pustit až letos na jaře po příslibu dotace. Odborná firma tento úkol zvládla ve stanoveném termínu, tedy do začátku prázdnin. V tuto chvíli byly odstraněny všechny staré ekologické zátěže a navíc bylo obnoveno odvětrávání, byly vyčištěny všechny průduchy mezi jednotlivými prostorami. Z podzemních prostor u hradního příkopu bylo vytěženo a bezpečně zlikvidováno 495 tun kontaminované zeminy, včetně příměsí, a bezmála 40 tun ostatního odpadu. Tato hmota obsahovala 6300 kg jedovatého arzenu a 7 kg lindanu, nebezpečného pesticidu. Kromě jiného došlo i k vyspárování 835 metrů čtverečních zdiva a zavedení elektřiny. Náklady na celou akci jsou asi 22 milionů korun, výraznou část však město získá zpět. 90% nákladů pokryje dotace ze Státního fondu životního prostředí. Vnitřní prostory hradní jedárny i nyní zůstávají veřejnosti nepřístupné. Do budoucna by se však tato situace měla změnit. Tyto prostory musí teď chvilku odpočívat, protože nejenom, že byly zatíženy tou kontaminovanou zeminou, ale celá léta do nich vlastně těmi klenbami protékala voda, takže v tuto chvíli je vše vyspraveno, ale ty prostory jsou hodně mokré, takže musí teď prostě větrat a my současně máme čas na to pořádně si rozmyslet, co v těchto prostorách do budoucna bude. Jen první noc dešťů na Hodonínsku výjížděli hasiči k 20 zásahům, aby odčerpávali vodu ze sklepů, domů, ale i z cest, kde se tvořila obrovská jezera. Na území města Kyjova zasahovalo celkem 6 jednotek, z toho jedna profesionální, a zasahovali povětšinou na čerpání sklepů a na odčerpávání lagun na vozovkách. Naše jednotka SDH Kyjov vyjela včera večer zhruba kolem 10. hodiny do Kostelce, kde jsme měli nahlášené 3 zatopené sklepy. Ve skutečnosti jich bylo víc. Profesionální jednotka zasahovala například na Nerudově ulici v tamní vinárně, vyprošťovala 2 osobní vozy, které uvízly v laguně směrem na Milutice. Dobrovolní hasiči zase monitorovali tok říčky Kyjovky za gymnáziem, totiž hrozilo vylití vodního toku z koryta. V Kyjově kanalizace nestačila pojmout nápory vody a zaplavila Komenského třídu, kde se vytvořilo jezero v délce zhruba 100 metrů. Kde nebyli hasiči, museli si poradit sami. Největší škody máme v bloku A, kde máme zatečený půdní prostory, jako je kuchyňka, šatna, pečovatelek, pedikúra. Tady je to bohužel o to horší, že v lednu máme nově vymalováno. A další velké škody jsou v bloku B a v suterén bloku F, takže tam nastoupala spodní voda. Čerpadla k uvolnění zatopených sklepů a dalších prostor hasiči museli nasazovat v Kyjově, Kostelci, Miloticích nebo ve Svatobořicích Mistříně. Na některých místech kvůli vracejícím se bouřkám a liákům zasahovali podle mluvčího Jaroslava Hajda opakovaně. Frenštátská budova ležící na Trojanovickém pozemku. To je amfiteátr na Horečkách, který sousedí se Skokanským areálem. Loni začaly snahy o obnovu jeho dřívější slávy. První ročník hudebního festivalu Horečky Fest tady proběhl v provizorních podmínkách. Ty by se měly výrazně zlepšit po letošní rekonstrukci. Plánujeme, že by do toho 10. července mělo být hotové pódium, to znamená, že by měla být palubková podlaha. Celá ta budova amfiteátru by byla obložena dřevem
A to je asi všecko. Jo? S tím, že zatím teďka řešíme ještě lavičky, to znamená hlediště. Pokud to vyjde, tak už letos bychom měli mít hlediště sklad. Změny doznají také vnitřní prostory, kde se opravují podlahy, omítky a sociální zařízení. Dořešit zbývá i nájezd na pódium. Tady se přiváží aparatura, tak aby ten nájezd byl mírnější, tak řešíme ještě úpravu, jak toto provést. Letošní rekonstrukci zaplatí město Frenštát a obec Trojanovice ze společného fondu na obnovu horeček. V příštích letech by tady měly práce pokračovat. Příští roky plánujeme zastřešení a pochopitelně i dobudovat to hlediště a taky velice důležitá bude samostatná elektroinstalace. Elektrorozvod zatím neřešíme, protože tato připojka by byla dost drahá, takže tyto akce budou vlastně napojeny na elektřinu přes můstky TJ. V amfiteátru se letos uskuteční hned tři velké akce. Tou první bude zmíněný druhý ročník festivalu Horečky Fest 21. července. Nebude se hrát jenom tady na tom hlavním pódiu, ale taky i na vedlejší louce bude další scéna a nahoře bude taneční stan. 4. srpna ovládnou areál Dřevorubecké závody. Sezónu tady 18. srpna ukončí koncert Vlasty Redla. Litoměřická škola Schreiber neplatí jen za největší střední školu v regionu, ale patří rovněž k velkým propagátorům logických her. Pravidelně se zde scházejí například hráči sudoku. Letos je 6. ročník a můžeme se pyšnit, že jsme mezi účastníky měli i mistrni světa Janu Tylovou z Mostu. Ta drží rekord, kdy 6 zadání na 60 minut vyluštila za 14 minut. Dnes máme odevzdány 2 řešení. První za 30 minut, druhý za 35 minut. Na škole máme různá střediska volného času, kde studenti mimo své vyučovací hodiny se soustředují na jednotlivé logické hry. O sudoku je největší zájem v zimních měsících. V teplejším období hráči vyhledávají zase spíše šachy nebo třeba piškvorky. Škola může nabídnout také úplnou novinku, kterou je hra Mankala. Ta se hraje na interaktivních tabulích. Během muzejní noci otevírají každým rokem muzea po celé České republice své prostory zájemcům a návštěvníkům. Již několik let se této tradice drží i muzeum Jindřichohradecka. Nejinak tomu bylo i letos a zájemci si tak druhý červnový pátek mohli užít skutečně bohatého programu, který pro ně muzeum přichystalo. Deštivému počasí navzdory byla akce co do svého rozsahu jedinečná. V loňském roce jsme vybudovali 8 nových expozic a samozřejmě při této příležitosti jsme se snažili u veřejnosti trošinku v uvozovkách prodat. Čili kromě standardních programů v kostele svatého Jana Křtitele a minorickém klášteře jsme letos přikročili i k tomu, že muzejní noc proběhla i v jezuitském semináři právě v těch nových expozicích. Nejrůznější zábavy a představení byly k vidění celé odpoledne a večer. Návštěvníci se tak mohli zúčastnit historického průvodu městem, potěšit se pohledem na talent komediantů, tanečních i šermířských skupin. V mystické kapli se mohli přiblížit tajům bylinkářství a nebo si nechat vyložit osud z run či starotových karet. Jinak tady v záběru vzadu jsou ostrostřelci jindřichohradečtí, kteří mají jako doprovodný program hry pro děti, což je slepá bába s nabijákem a střílení ze vzduchovky a předvádí tam odlévání kulí. Děti si také mohly zašermovat se cvičnými meči. A co se právě jim na muzejní noci líbilo nejvíce? Mně se tady dneska nejvíc líbily soutěže. Já jsem byl na tom představení, na těch, jak tam zpívali ty Němci a líbily se mi tam ty písničky. Mně se líbil ten pánek, že žongloval s mečema. Rytíři a jak teď budou bojovat. Soutěže. Líbily se mi nejvíc strašidla. Právě oživlí démoni a mýtické bytosti se stoupily z nástěnných maleb kostela a během muzejní noci se procházely mezi návštěvníky, kterých se letos sešlo více než 1 000. Sledujete RTčko, zprávy regionální televize.cz.
O víkendu 15. až 17. června od pátku do neděle se na Děčínsku uskutečnil další ročník Mezinárodního hudebního festivalu. Hlavní částí této přehlídky jsou soutěže Big Bandů konané v České Kamenici a v Děčíně. V pátek se proto naplnil Českokamenický kulturní dům mladými hudebníky v kategorii do 18 let. Na úroveň jednotlivých hudebních těles dohlížela odborná porota ve složení Tomáš Čistecký, Ferenc Šrek, Andřej Valus, Jaroslav Bajer, Václav Hybš a její předseda Felix Slováček. Já jsem rád, že vůbec Svaz hudebníků pořádá už po 13. takové zajímavé podujatí, jak se říká, protože se sem sjede z celé republiky spousta a spousta orchestrů. Myslím si, že některé ty orchestry takzvané amatérské v podstatě už se dotýkají úplně profesionálních měřítek. Do 15 hodin se na pódiu vystřídalo 6 orchestrů. Zájem o festival je mimořádně už standardně vysoký. Já jsem musel po uzávěrce, když už to bylo uzavřeno, tak odvolat asi 9 orchestrů a odkázat je na příští rok. Protože vlastně tenhle typ festivalu atypický je v tom, že má několik žánrů, včetně pohybových skupin. A tohle v Evropě takhle významný festival není. V sobotu festival pokračoval v Děčíně soutěží Big Bandů. Jejich členové byli převážně starší 18 let. Do Děčína jezdím rád, jednak jsem tady hrál snad tak 10krát tu děčínskou kotvu. No a tahle soutěž je to hezký, ale jsem rád, že se Děčín ujal takovýhle krásný akce. Posluchačům a porotě se předvedlo za celý den 10 orchestrů. Byly tu nejen big bandy z České republiky, ale i ze Slovenska, Maďarska a Německa. V 10 hodin začal v České Kamenici slavnostní průvod mažoretek a dechových orchestrů. Ve 20 hodin bylo vše jasné. V děčínské střelnici začalo vyhlášení vítězů. Nejprve byli oceněni solisté, řada z nich převzala hodnotné ceny. Pak opět následovaly ceny v bronzových, stříbrných a zlatých pásmech. Bylo uděleno i ocenění za autentickou interpretaci. To získal Harmcore Jazz Band Praha. První místo ve zlatém pásmu převzal a zároveň absolutním vítězem se stal JH Big Band Hradec Králové. Vernisáž hned dvou různých výstav proběhla v oblastní galerii v Liberci. Šlo o výstavu libereckého rodáka Romana Karpaše a o výstavu jabloneckého rodáka Miloše Šejna. Vernisáž byla ozvláštněna výrazovým tancem. Výstava Krajin Miloše Šejna nese název Archivy kabinety. Já myslím, že můžu divákům nabídnout archivy a kabinety tak, jak je může dnes chápat současný člověk, protože tento druh uměleckého vyjádření je, dá se říct, velice starý. Určitě si myslím, že určité kabinety a sbírky si dělali už lidé v paleolitické době, ale takový ten jako nejznámější termín je asi spojen s dobou manierismu, s dobou baroka a s dobou 19. století. Z úplně jiné sféry je výstava Romana Karpaše s názvem Silová pole. Z technik zde návštěvníci uvidí kresby, fotografie a grafiky. No to téma je zviditelňování neviditelného světa sil a různých, já nevím, tahů, protitahů, toků energií. Takže proto silová pole. Struktura, ta je vždycky, to je můj celoživotní téma a bude to znít divně, ale já jsem v podstatě vystudovaný učitel matematiky, takže fyzika, matematika, to je můj velký koníček, takže takhle se to pěkně snoubí dohromady. Vernisáž přilákala velké množství lidí. S úspěšnou návštěvností nebudou mít obě výstavy jistě problém. Jitka Sochorová, televize RTM. Ve Strakonicích se konal tradiční pochod nazvaný Strakonická stovka a po stopách Švandy Dudáka. Na 18. ročník, jehož program trval 3 dny, přijelo téměř 250 účastníků a protože se zároveň jednalo o 14. mezinárodní ročník, nechyběly na akci nadšenci pěší turistiky a cyklistiky z Rakouska a Polska. Strakonickou stovku každoročně pořádá Klub českých turistů Fesko Strakonice a Rakovník. Stovka je součástí mezinárodní organizace pro lidový sport nazvané Internationaler Volkssportverband,
která pořádá akce, již nemají výkonnostní charakter. Jejich smyslem a cílem je odblokovat stres a pracovní přepětí nenáročnou fyzickou a cenově dostupnou aktivitou tak, aby se stala sportem pro všechny věkové kategorie, pro více či méně tělesně zdatné účastníky, čili sportem pro všechny. Nenásilná forma odpočinkového pobytu v přírodě bez nadměrného zatížení organismu je pro náročnější účastníky akcí nahrazena výkonnostní formou, vyšší kilometráží. Proto si na 250 účastníků strakonické stovky mohlo vybrat trasy dlouhé od 5 do 130 kilometrů. Její součástí byly také příměstské okruhy pojmenované S Dudákem za nektarem nebo Po stopách Švandy Dudáka. Ačkoliv jsou pochody rozplánovány do 3 dnů, letošní počasí stovce jednoznačně nepřálo a většinu pochodů provázel déšť.